Milí přátelé, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal a pozdravil na zahajovacím koncertu našeho dalšího abonentního cyklu, který už od roku 1942 tady nepřetržitě konáme a nese označení obvykle chrudimské hudební pátky. Když to nemůže být pátek, je to chrudimský hudební večer. A tento koncert je pozoruhodný tím, že ji nejenom zahajujeme abonentní řadu a zároveň tedy rok české hudby zde v Chrudimi, ale také je vlastně na připomínku blížícího se jubilea 200. narození skladatele Bedřicha Smetany, díky kterému je dnes české hudební umění na světové špičce a skutečně hudební kultura je součástí toho nehmotného světového hudebního dědictví a i vy jste toho vlastně součástí, takže společně je to vlastně naše oslava celý rok české hudby a v tom duchu budeme konat i další koncerty, na které bych vás také chtěl pozvat. Vítám mezi námi spoustu vzácných hostů, co jsou tam na koře, tomu místu se říká orchestřiště, protože dříve se tam hrávalo na plesech. A jistě by si každý z nich zasloužil, abychom ho osobně přivítali a zatleskali, ale dneska to tak neuděláme, protože ten hlavní host je právě ukryt tady v té partituře, kterou hudebníci z komorní filharmonie Pardubice nejen, protože to sice komorní filharmonie Pardubice je zde přítomna institucionálně, ovšem to těleso, které před vámi se rozprostírá, tentokrát není komorní, ale symfonické, tak za několik málo okamžiků právě skrz tu partituru bude tento vlastně apoštol moderní české hudby zde přítomen a skutečně si zaslouží tu hlavní pozornost a těm ostatním ta hlavní pozornost určitě bude náležet několika blížících se volbách. Protože já jsem v tom politickém životě v podstatě na té úplně nejspodnější příčce, tak nemám co ztratit. Proto tady takto si mohu dovolit hovořit velice jaksi napřímo. No, ještě bych chtěl říct, že samozřejmě prvním městem asi v republice po Praze samozřejmě, které bude si připomínat Smetanový jubileum, je nedaleká Litomyšl, nebo tam se Bedřich Smetana narodil, ale představte si, že Chrudimi byl dokonce dvakrát, nejdřív v 60. letech, kdy tady hrál svůj klavírní fantazii na Národní písně a potom v roce 1881, já jsem se, nevím, nevěděl jsem, jestli se mám o to s vámi podělit, ale skutečně v literatuře máme zachováno, že on zde totiž při té druhé návštěvě, kde byl pořádán koncert z jeho skladeb, tak zde málem zemřel. Takže mohli jsme být podobně slavní jako ale je dobře, že k tomu nedošlo, protože jak víme, Bedřich Smetana komponoval na těch posledních dnů a tak bychom přišli o skutečně cená díla. Bylo to tehdy těsně po vyhoření Národního divadla a když se Bedřich Smetana dověděl, tak potom cestoval do Chrudimi na přání svých přátel a na pozvání spolku akademiků chrudimských a bohužel tedy tady na nádraží ho málem srazil vlak, protože v důsledku hluchoty neslyšel přijíždějící vlak a musel být někdy myslím odstrčen a tak byly zahráněny další 3 roky požehnaného hoření. A ještě bych chtěl říct, víte, ono na těch našich koncertech a v rámci svobodní filharmonie to vědí, byť tento sál má podobnou kapacitu jako v Pardubicích, Suchovasí, tak se nás tady dost často schází málo a tak kolikrát si říkáme, je to prostě, dřív to bylo lepší, samozřejmě ta návštěvnost byla lepší a dnes lidé konzumují tu hudbu jiným i způsobem, virtuálně mnohdy,
Ale musím říct, že po smrti Bedřicha Smetany, mimo jiné, jeho přáteli, ať už to byl starosta Josef Klímeš, vynikající houslista Žák Donda, nebo doktor Karel Kiplich, který už jako mladý psal v Praze články o Bedřichu Smetanovi, nebo skladatel Alois Hnilička, tak díky těmto jeho přátelům bylo veliké velká událost tady v nedalekém divadle, na jehož místě stojí nyní Komerční banka, které tady je hnedka vedle, tak tam byl uveden Smetanův Dalibor. Účast katastrofální. A týden předtím na cikánského barona bylo vyprodáno. A protože teď je vyprodáno, tak já vám řeknu, že my jsme teď lepší. Vždy, co byli před více jak 130 lety. Jsme lepší v tom, a já to byl rád, abyste chybali. Takže mi dovolte, abych vás pozval na další z cyklu chrudimských hudebních večerů, který se uskuteční 20. února, je to obvyklý den, je to úterý večer. A vystoupí zde vynikající soubor staré hudby, Barocco Sempre Giovane, a s ním tři perfektní studenti ještě, konzervatoře Pardubice, kteří byli vybráni velice přísným konkurzem. Takže ten koncert nese název Barocco Sempre Giovane uvádí mladé talenty a ten koncert je pořádán k 45. letům konzervatoře Pardubice a k 20. letům právě toho vynikajícího souboru Barocco Sempre Giovane. Byl bych moc rád, když se tu sejdeme alespoň v tomto počtu. Myslím, že se to nesplní, ale myslím si, že aspoň dvě třetiny bychom dát mohli. V tuto chvíli vám děkuji za pozornost a přijímám krásný, ničím nerušený a opravdu duchovní, kulturní zážitek. Dobrý den.